Strana 16, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu, co pak. Narýsujte úsečku AB. Délka úsečky AB rovná se 7 cm a kružnice K se středem A poloměrem 4 cm a kružnici M se středem B poloměrem 3 cm. Náčrtek. Náčrtek. Tak, Úsečka AB, o které víme, že měří 7 cm. Tak, kružnice K se středem A, poloměrem 4 cm, takže polovina je tady někde, to je 3,5 cm, takže někde za polovinu, takhle, no tak, ještě jednou, tak... Takže tady je poloměr 4 cm a kružnice M se středem B a poloměrem 3 cm. A 4 plus 3 rovná se 7. Takže pozor, tyhle ty, když budeme rýsovat opravdu pečlivě, tak tyhle ty dvě kružnice by se měly dotýkat v jednom bodě. No, tak to se zvědavý. Konstrukce. Tohle bude o přesnosti. Tak pravítko. A úsečka AB. AB. Délka 7 cm. Tak, jo. Ještě. No, pravítko ještě budeme potřebovat na měření na ty kružnice. Takže začneme s kružnicí. K, ta má poloměr 4 cm. Takže přesně. Tak, do středu. Tak, i hned popíšeme. Tady jsem to nepopsal, Juida. Tak. Já jsem se soustředil na, na to, že se mají dotýkat a zapomněl jsem v náčrtku popsat. A teďka ta kružnice M. Tak a teď si budeme držet palce. Jo, perfektní. Krásně se dotýkají. Výborně. Takže si o tom uděláme zápis. Narýsovali jsme úsečku AB. Ta měřila 7 sedm, lepší sedmičku, centimetrů. Potom jsme narýsovali kružnici K se středem A, poloměrem 4 cm. Potom jsme narýsovali kružnici A. M se středem B poloměrem 3 cm a můžeme směle tvrdit, že kružnice kružnice K M se dotýkají do týkají. Tak tohle bylo opravdu, opravdu hezké cvičení. Pokud jste nebyli přesní, tak se vám to nedotýká. Zkuste to.